Já vás zdravím, milí příbramáci. Už jsem dlouho netočil žádné video na svůj Facebook, neviděl jsem k tomu úplně důvod, naposledy to bylo tuším po krajských volbách. Dneska udělám výjimku, protože se potřebuju vyjádřit k řadě věcí, které už nějakou dobu kolují na sociálních sítích a upřímně řečeno, mně je z nich úplně špatně. Úplně špatně z toho, jaké se objevují polopravdy, spekulace, v mnoha případech i lži a nějaké takové zvláštní konstrukce. Já se pokusím teď možná ve více minutách, než by bylo příjemné poslouchat, se k tomu vyjádřit. I jsem napsal článek, jeho znění si můžete přečíst na serveru zprávy-příbram.cz, najdete odkaz tady v prvním komentáři pod tímto videem. Teď se pokusím říct v podstatě totéž a možná třeba některé věci ještě zjednodušit a nebo možná třeba i zkrátit, proto aby to bylo lépe srozumitelné. Abyste na mě nemuseli celou dobu koukat, protože, jak vidíte sami, tak asi nevypadám úplně nejlíp, tak nechám jenom zvukovou stopu a to video potom překryji nějakými obrázky vodohospodářské infrastruktury, abyste byli trošku v tom tématu, o kterém se bavíme. Takže prosím, poslouchejte a udělejte si obrázek případně sami. Pojďme na to. Takže, jak jsem říkal, v médiích a na sociálních sítích poslední dny vyskakuje téma vodohospodářského majetku města a změny jeho provozování. Možná někteří čtenáři, posluchači ví, že příští pondělí budou zastupitelé rozhodovat o věcech souvisejících se zakládáním společného provozovatelského podniku. Bohužel retorika, se kterou se od některých opozičních zastupitelů setkáváme, má za následek určitou deformaci povědomí veřejnosti o celé rozsáhlé problematice transformace provozování vodohospodářského majetku. Lidé, kteří mají pouze jednostranné informace, mohou snáze podlehnout cíleně vytvářeným příběhům a narrativům a můžou vnímat realitu jinou, než ve skutečnosti je. Málo kdo pak řeší a zajímá se o samotnou podstatu věcí. Do popředí se potom derou jiný doprovodný témata, který nemají s tím hlavním, kterým je provozování vody, vodohospodářského majetku vůbec nic společného. Jedním z těch doprovodných témat je přístup zastupitelů potažmo veřejnosti k podkladovým materiálům. Hodně se mluví o utajování a o mlčenlivosti. Dostaneme se k tomu za chvilku. Já jenom teď zmíním takovou příhodu z minulého pátku, z 15.11., kdy 8 z 25 zastupitelů odmítlo v ten pátek a potom i v následující víkendové dny převzít materiály do zastupitelstva. Materiály nepřevzali, protože jim vadilo to, že je předání podmíněno podpisem mlčenlivosti. On na to dokonce pamatuje i zákon, pamatuje na mlčenlivost zastupitelů při výkonu jejich mandátů, nicméně jsme to původně, a to na skutečně rázné a poměrně striktní doporučení našich advokátů požadovali. Zbylých 17 zastupitelů si materiály postupně a bez výhrad převzalo. Protože jsme trvali na tom, aby se ty informace skutečně dostaly ke všem zastupitelům, i k těm, kteří z nějakého důvodu ty materiály si nechtěli převzít, tak jsme upravili ty doplňkové materiály tak, aby na ně ta nadstavbová mlčenlivost nemusela být aplikována. Možná ještě jednodušeji, podpis byl zamýšlen jako deklarace mlčenlivosti ke všemu,
co bude následně doplňováno jako příloha materiálu. Totožné materiály byly následně i uveřejněny. Pokud ty materiály chcete vidět, najdete je úplně normálně všechny, tak jak jsou na webu města. Tak. A teď se pojďme chvilku věnovat té mlčenlivosti a tomu, jak se věci kolem těch údajně utajovaných skutečností mají. V prostředí obchodních společností je úplně běžný, že si firmy hlídají svoje tajemství. Může mezi ně patřit třeba know-how, anebo také obchodní podmínky či detaily jednotlivých kontraktů s partnery. Je úplně běžné, že se uzavírají takzvaná NDAčka, neboli z anglického Non-Disclosure Agreement, které pak de facto chrání všechny strany proti zneužití informací v obchodním styku. Nejde o utajování informací záměrné, ale o utajování informací bezpečnostní, ochranné. Se to vysvětlit ještě možná jednodušeji. Připravujeme společný podnik na provozování vodohospodářského majetku. Jako partnera jsme si primárně vybrali společnost První SČV a.s. A to naprosto zákonným a legálním způsobem. Nikdo vám nenařizuje, koho si máte vzít jako obchodního partnera, když s ním chcete vytvářet společný podnik. Proč jsme si vybrali právě První SČV? Protože nám provozuje vodohospodářský majetek už desítky let. Protože provozuje vodohospodářský majetek svazku obcí pro vodovody a kanalizace, na kterém je město závislé jako na vlastníku veškerých zdrojů vody a páteřních přivaděčů pro město. Protože tu má veškeré technické, technologické, digitální, logistické, personální zázemí. Protože První SČV má absolutní znalost zdejšího prostředí. A taky ještě jeden detail je tam, který třeba zůstává ukrytý. A to je to, že pro První SČV dělá hodně lidí, kteří jsou příbramáci, kteří tady žijí a tady pracují. Podmínky, které se nám podařilo v rámci těch dlouhých, nekonečných a poměrně, nebráním se tomu říct, někdy i krutých jednání vyjednat, jsou v dobrém, mimořádné nebo minimálně neběžné. Únik citlivých informací by v takovém případě mohl poškodit primárně zájmy města. Mohlo by to totiž vést k tomu, že pod tlakem jiných subjektů, třeba jiných měst, jiných provozovatelů vodohospodářského majetku, náš obchodní partner couvne z domluveného a město přijde o vyjednané výhody. To je trochu zajímavý pohled. Možná to malinko mění celou optiku. Není to utajování cílené, ale utajování ochranné, preventivní. Ještě jedna věc k tomu přechodu na jiný model. Po nějakých 31 let od privatizace to tady u nás fungovalo na koncesní bázi, na bázi provozovatelských smluv, kdy město v podstatě nemělo vůbec žádnou příležitost, vůbec žádnou možnost k tomu řídit ty procesy provozování vodohospodářského majetku. Ano, inkasovali jsme nájemné, to ostatně budeme inkasovat i nadále, ale absolutně jsme se nemohli podílet na tom, jakým směrem se to bude ubírat, jakým způsobem je ta provozní společnost řízená a už vůbec jsme neměli sebemenší nárok na jakýkoliv zisk. To, co teďka se tady chystá, to proti čemu tady opoziční zastupitelé brojí, tak v podstatě tady všechny tyhle věci obrací na druhou stranu. Budeme mít většinu v provozní společnosti. Budeme inkasovat zisk, město bude inkasovat nájemné, vše bude pod naší svrchovanou kontrolou. Navíc je tady ještě ten bonus,
že po době nějakých 10 let můžeme zajistit kompletní převzetí celého závodu tak, že už si potom ten vodohospodářský majetek skutečně budeme provozovat pouze a jenom sami. To tady doposud nebylo. S tímto ještě nikdy nikdo nepřišel. Další věc, ke které se chci vyjádřit, je cena vody, protože všiml jsem si na sítích, že se tím také operuje, ale prosím vás, operuje se s tím úplně špatně. Úplně špatně. Jsou brána data ze zrušeného koncesního řízení. Já zdůrazňuji to slovo zrušeného. To koncesní řízení je za námi a v podstatě extrahovat z něj jakákoliv data si myslím, že je absolutní nesmysl. Přesto se to děje. Ale k té ceně vody. Ty nabídky, které tam byly, tak byly nabídkovými kalkulacemi uchazečů v tom tendru. Zohledňovaly ceny roku 2023. My se teďka máme aktuálně bavit o cenách vody pro rok 2025. Máme tam tedy 2 roky, po které s cenou měla hýbat inflace. To je první věc. Dále tam máme meziroční zdražení vody předané. Co je voda předaná? To je voda, kterou si nakupujeme od Svazku obcí pro vodovody a kanalizace, protože, jak už bylo řečeno, město není vlastníkem těch zdrojů a těch páteřních přivaděčů. Tu vodu si nakupujeme a ta voda meziročně zdražuje o 2 koruny. Potom tady máme další parametr a tím je výpadek, respektive snížení výkonu teplárny, která přestala odebírat průmyslovou vodu v takové míře, nevypouští v takové míře vodu odpadní, tím pádem nám klesá zisk ze stočného. To je jenom takový zásek za cirka 1,5 milionu korun ročně. Takže když to vezmu kolem a kolem a vezmu si takové ty hrubé výpočty, které máme v tuhle chvíli k dispozici, tak to vypadá, že by na příští rok mělo vodné stočné, ta kumulovaná cena, stoupnout o necelých 7 korun, včetně DPH, asi 6,81 nebo 6,84. To, když si přepočtete na náklady běžné 4členné rodiny, tak to měsíčně dělá asi 80-81 korun navíc. Ani ne cena jedné krabičky cigaret, možná cena 3 10stupňových piv někde v restauraci. Takže to je to brutální navýšení, o kterém se tady hovoří, o kterém opozice mluví a burcuje lidi k tomu, aby to tak nenechali. Ještě k tomu, jak se používají ty ceny z těch koncesních řízení, proto aby se porovnávaly s tou cenou, která bude platná pro rok 2025. Prosím pěkně, je někdo, kdo si myslí, že by k tomu zdražení nedošlo? Že by ani SČV nebo SMVAK, který se hlásili do té koncese, že by ty prostředky na ten svůj provoz, že by je nenavyšovali? Že by se nenavyšovalo vodné a stočné? Já vám garantuji, že navyšovalo a obzvlášť u SMVAKu by k tomu docházelo, protože ty položky rozpočtované, které oni tam měli v té kalkulaci, tak v několika momentech působily silně podstřeleným dojmem. To znamená, tam bychom se z největší pravděpodobností, která hraničí s jistotou, dostali na ceny daleko větší, v čase samozřejmě, nebylo by to hned, dostali bychom se na ceny daleko vyšší, než byly ty nabídkové. To znamená, argumentovat tím, že cena vody roste jenom kvůli tomu, že se tady dělá nějaký transformační model, že se zakládá společný podnik. Prosím pěkně, to není pravda. Ta cena vody by šla nahoru tak jako tak. Jak jsem říkal, inflace, zdražení vody předané, kterou nakupujeme od svazku, nižší výkon teplárny spojený s nižší spotřebou, to znamená s nižším příjmem na druhou stranu.
To jsou ty hlavní důvody pro to, že se ta cena bude hýbat směrem nahoru. Tak to vidíte, já jsem vám slíbil, že se na mě nebudete muset koukat a nakonec do toho záběru lezu možná více, než je zdrávo. Já se ještě vyjádřím k pár věcem. Ještě trochu k těm zastupitelům a k tomu právu na informace. Samozřejmě každý zastupitel má jednoznačně právo na to, aby informace měl v maximální možné míře. A to dokonce i ty informace, které jsou nějakým způsobem tajné povahy, ať už jsou to citlivá osobní data, anebo citlivá obchodní data. Pokud ten zastupitel s těmi informacemi chce a umí pracovat, tak je to v pořádku. Ale nesmí si počínat tak, aby jejich uveřejněním, a mluvím o těch informacích, které jsou skutečně důvěrné povahy, tak aby jejich uveřejněním nějakým způsobem neohrozil zájmy města. Nicméně je zapotřebí, aby si všichni uvědomovali to, že jsou vůči městu i vůči obchodnímu partneru vázáni mlčenlivostí a pokud tedy tu informaci nějakým způsobem někam dál pustí a ta informace způsobí nějaký negativní dopad pro město, tak bohužel si budou muset nést i nějaké následky minimálně na té reputační bázi. Ještě zmíním jeden nesmysl, který na sítích koluje i mezi veřejností, a to je takzvaná veřejná služba. V podstatě, co je to veřejná služba? To je stav, který nastane v okamžiku, kdy nemáte provozovatele vodohospodářské infrastruktury. Je to stav, který je nezákonný. Do tohoto stavu byste se nikdy neměli dostat. Někteří lidé říkají, že je to úplně v pohodě, že takhle se může provozovat ten majetek úplně v klidu, ve veřejné službě, kraj nebo někdo jiný nám nařídí, kdo nám to bude provozovat a bude to všechno zalité sluncem. Nebude. Protože první věc, když máte veřejnou službu, přicházíte o nájemné za vodohospodářskou infrastrukturu, takže v našem případě o desítky milionů korun. Nemáte nárok na dotace. Nedostali bychom dotaci na kozičínskou kanalizaci, nedostali bychom dotaci na čistírnu odpadních vod a tak dále. Takže prosím pěkně, neoperujme s tím, že veřejná služba je nějaké spásné řešení pro případ nevybrání provozovatele vodohospodářské infrastruktury. Je to absolutní hloupost. Už jsem toho řekl hrozně moc. Děkuji všem, kteří to doposlouchali nebo dokoukali až sem. Já už jenom opravdu poslední věty. Jenom se pokusím shrnout to, s čím přicházíme na pondělní zastupitelstvo. Přinášíme jasně definovanou, kvalitní a funkční metodu k tomu, jak provozovat vodohospodářskou infrastrukturu s tím, že nám garantuje majoritu majetkovou, veškerý majetek zůstává v našich rukách. Garantuje nám majoritu provozní, budeme mít 60% řídících kompetencí, 60% zisku. Eliminuje to rizika, která jsou spojena s takovým tím běžným každodenním provozem miliardového majetku. To znamená, na jednu stranu jsou benefity, samostatnost, schopnost vlastního řízení, generování zisku, na straně druhé je potom snížení rizik a takový ten provozní komfort pro město. A ještě jeden detail, tento model provozování je naprosto úplně v pohodě dotovatelný. Dotace na něj je možné získat jak z státních fondů, tak případně i z fondů evropských. Takže to je k tomu. Doufám, že jsem vás úplně nezahltil takhle při večeru a věřím, že se všechno nakonec setká s pochopením a že půjdeme dál. Mějte se hezky a nashledanou.